Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. A dnes ve vysílání po nějaké době vítám opět paní učitelku Míšu. Míšo, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj Zdeňku, moc děkuji za pozvání. Jo, já moc děkuju, že si pozvání přijala. Dnes se totiž budeme zabývat velice důležitými tématy. Mezi takový hlavní téma patří zejména ideologická indoktrinace dětí spojená s naprosto, řekněme, totalitními zásahy do školství přímo ministerstvem školství a tělovýchovy a samozřejmě samotným ministrem Beckem. Než se k tomuto tématu dostaneme, tak Míšo, my jsme se posledně, prosím tě, bavili o trošku jiný otázce, a to o otázce, kterou si vlastně nakousla ty. Byla to věc týkající se rušení pro psychicky nemocné děti, rušení, no teď mi to vypadlo, abych se do toho nezamotal, tak prosím tě mi napověz. Psychiatrických léčeben. Tak, jenom chci zeptat, jestli si k tomu zjistila nějaký posun, nebo jestli to zůstalo na tom bodě tak, jak vlastně jsme se posledně bavili. Posun jsem v podstatě žádný nezjistila, nicméně v těch plánech to pořád je, když je to velmi překvapující vzhledem k tomu, že vlastně problémů u těch dětí přibývá, tak oni skutečně chtějí ty psychiatrické léčebny nějakým způsobem rušit. Dokonce mi to potvrdil právě i pan David, ale už někdy před půl rokem o tom mluvil, ale právě v těch dlouhodobých plánech, v těch dlouhodobých záměrech vzdělávání, rozvoje vzdělávací soustavy, tak v tom implementačním dokumentu to vyloženě je napsáno. Takže myslím si, že zřejmě ten plán je. Ono to možná totiž souvisí s tím, že se chtějí rozšiřovat, nebo vlastně ministerstvo chce rozšiřovat takzvaná střediska výchovné péče. Já si to myslím. Ono to jakoby zdánlivě s tím nesouvisí, ale myslím si, že by mohlo, protože má být založených nových 18 středisek, z toho 3 lůžková a 10 ambulantních. Do roku 25 chtějí, pardon, 3 lůžková, 15 ambulantních a 10 by do roku 25 mělo být už funkčních. Takže já si myslím, že to s tím souvisí. Oni totiž tam v těch záměrech dokonce i mají, že by měly být založena i zařízení minimálně jedno v Čechách a jedno na Moravě pro děti psychiatrické, po psychiatrické péči, anebo pro děti se závislostí, že tyhle by tam byly. Ale já si úplně nedokážu představit, jakým způsobem můžou suplovat psychiatrickou léčebnu. Zase to bude něco nového, ten tým bude asi zřejmě úplně nový. A ty psychiatrické léčebny, jak třeba mi říkal i pan europoslanec David, tak on právě mluvil o tom, že často ty psychiatrické zařízení pro ty děti suplují třeba i dětský domov. Oni ty děti se nehodí do dětského domova, nemůžou zpátky ani do té rodiny, protože by to pro ně nebylo úplně dobrý. Zase by se jim vrátily ty problémy, které mají. Takže si myslím, že je to úplně blbě. Ono je to jako na jednu stránku špatně, že se ruší psychiatrický léčebny. Ale jako zase si říkám, že ty střediska výchovní péče by mohlo být ještě hůř, protože jestli oni by je dali právě dohromady s narkomany nebo s dětmi, které mají nějaké výchovně vzdělávací problémy a hlavně výchovné problémy, to je pro děti s výchovnými problémy, takže by to pro ně mohlo být ještě horší. Dobře. Ono teď se vlastně z ministerstev různých sune vůbec do školství hodně zajímavých věcí, pokud to řeknu takhle. Jana Jochová z Aliance pro rodinu poslala jeden newsletter, kde zmiňuje jednu velice závažnou věc. Já to trošičku odcituju.
protože minulý týden informovala teda veřejnost o tom, že na základě zákona o přístupu k veřejným informacím odeslali dopis s několika konkrétními otázkami právě na Ministerstvo školství a tělovýchovy. No a podle webu Národního pedagogického institutu totiž vzniká na popud transgender lobbystů z organizace Transparent přímo na Ministerstvu školství skupina, která tvoří transgenderovou metodiku do škol. Součástí organizace Transparent je i samozřejmě už hodně lidem známý aktivista Tomáš Prokopič, který tedy se veřejně a mediálně prezentuje jakožto Lenka Králová. Na něhož bylo podáno trestní oznámení pro podezření z navádění nezletilé osoby k nelegálnímu získání hormonů pro změnu pohlaví. Takže tento člověk a celá vlastně tato vlivová nezisková organizace tak je přímo, nebo tedy tvoří přímo metodiku na pod ministerstvem školství a ministerstvem tělovýchovy. No a je zajímavý to, co přišlo přímo z toho ministerstva. Já se to pokusím otevřít, protože to je opravdu jako už neuvěřitelný. A hlavně jsou tam pojmy, kterými opět obyčejný člověk nerozumí, ale možná, že ty tomu rozumět, Míšo, budeš, takže já to teď ale nemůžu bohužel dohledat. Sakra. No. Můžu ti do toho trošku ještě skočit. Já jenom ještě mi napadá, ohledně těch středisek výchovné péče, oni právě neustále tam mluví o prevenci, ale prevence bych si představovala trošku jinak, než že teda ty děti, až když jsou úplně rozsekaný, tak je pošlu do nějakého střediska výchovné péče, když už teda oni neví kudy kam a to chování je enormně teda, nebo až extrémně nevhodné, tak teprve potom teda s nimi někdo začne zabývat. To si myslím, že o tom prevence vůbec by být neměla. Hmm. A navíc, to je hrozně zvláštní, tak on vlastně tadyhle ten záměr, mu předchází ten předešlý dlouhodobý záměr a vlastně Milenu Míčovou tam hrozně zarazilo v tom předchozím, který byl od roku 2019 do 2023, no. Tak tam bylo, že vlastně se zvýší tohleto rizikové chování u dětí od 16, tuším, nebo od 15 do 18 let, až o 38, myslím, procent. Jo? To prostě oni už předpokládali před vlastně covidem, že se bude navyšovat tohleto extrémně špatné chování těch dětí. Což jako je zarážející. Ona vůbec nechápala, proč to tam jako píšou a jak to můžou vědět. Je to jako zamyšlení, když pak přišel covid a všechna ta opatření a ty děti jsou prostě ještě po té distančce teď úplně rozsekaný. No, jako je to opravdu zamyšlení. Jo. Já mám tady teďkon tu odpověď toho ministerstva, tak to dobře poslouchej, protože to je fakt neskutečný. Vážená paní předsedkyně, reaguji na vaši žádost o poskytnutí informací podle zákona číslo 106/95 sbírky o svobodném přístupu k informacím, který byl doručen na Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy dne 23. dubna. Představení a vedoucí pracovníci ministerstva vyhoví žádosti o schůzku za předpokladu, že žádost obsahuje relevantní a legitimní důvody pro takovou schůzku, která se týká oblasti školství a mládeže a tělovýchovy. A to s ohledem na jejich časové možnosti. Vámi specifikovaná schůzka či pracovní skupina, zde je na mysli samozřejmě Prokopič Transparent, soustředěná na genderově nonkonformní a LGBTQ studující, proběhla v loňském roce a byla interního charakteru. K podobným jednáním na různá témata, a teď,
teď pozor, vyplývající ze strategie vzdělávací politiky České republiky do roku 2030 plus dochází pravidelně. Častokrát také reagujeme na podněty ze strany škol a školských zařízení, odborné veřejnosti a zákonných zástupců dětí a žáků. V uvedené záležitosti vzešla poptávka o metodické informace ohledně této specifické problematiky a doporučení MŠMT pro práci s těmito žáky. Metodické materiály pomáhají ředitelům škol a školských zařízení a pedagogům vytvořit bezpečné prostředí ve školách pro genderově nonkonformní a LGBTQ studující. Jejím cílem je taktéž pedagogům doporučit to, kam se mohou dále obrátit v případě potřeby další pomoci, jak se studujícími nakládat, aby neohrozili jejich bezpečnost či duševní zdraví. Metodika se zabývá tématem, a tohleto ten slovo vůbec neznám, well-beingu těchto studujících a možnými způsoby podpory jejich well-beingu. Nechápu. Dokument tak přirozeně reaguje na potřeby pedagogů, kteří se s těmito tématy ve škole běžně setkávají. No a já k tomu jenom dodám, že samozřejmě s tímhletím se Aliance pro rodinu zas až tak moc nespokojila a bude zjevně požadovat další informace. Ale co ti tady z té odpovědi vyplývá? Abych řekla, já teď hledám, jak se řekl to slovo well-being, neznám, hledám to ve slovníčku pojmů v duhové příručce, která nám přišla taky, nebo která mě se dostala do rukou. Ježišemarie. Ale ani tady tento pojem nemám, jo, vůbec nevím teda, co to je. Ještě jsem se tady rychle koukla, protože jsem to tady měla po ruce, že jsem v tom dneska taky pátrala. No, co mi z toho vyplývá? Spíš si myslím, že ona ta doporučení skutečně chodí. Jo, ta doporučení pro vytváření takzvaně bezpečného klimatu pro tyhle ty LGBT plus a multikulty a podobně. Ale tam jsou takové věci, jako že bychom tomu měli přizpůsobit i školní řády, webovky a prostě to už je spíš o té propagaci. Jo? To není prostě o tom, že bychom ty děti měli normálně brát, že bychom je měli normálně respektovat. Mně už to přijde, že oni nás jakoby nutí, abychom se tím zabývali a aby se tím zabývaly ty děti a takhle jako po kapkách to tam začínají jakoby sunout do té školy a teď teda docela už jsou to velký kapky, jo? Že už opravdu ty nájezdy, co jsem slyšela, tak skutečně by měly do těch škol nastát, různí učitelé prochází různými školeními na tahleta témata, jak by měly přistupovat, jak by se k žákům, jak by se o těch věcech, co se týče sexuální výchovy, měly s nimi bavit, jsou tam nějaké nové pokyny, které mě tady velmi zaráží, protože jak víme, VHO, OSN taky k tomu přistupuje docela dost jako radikálním způsobem, že vlastně už po narození snad to dítě je nějaký sexuální objekt. Jo, to mně přijde úplně něco neskutečného. A myslím si, že opravdu ty, a dokonce doporučí aktivity zaměřené, a aktivity zaměřené právě na to LGBT, na to multikulty, a hlavně aktivity jako zážitkové, což je i v mateřských školách. Dokonce mi jedna maminka i poslala nedávno, že nějaká mateřská školka v Ostravě už má normálně transparentní ceduly, nebo jesle to jsou dokonce i, kde tedy strašně se tímhletím zabývají, mají tam duhové dny, vůbec jako jim nevnucují nějaké hračky, jako autíčka vedle panenek, takhle to tam zdůrazní opravdu na té ceduli, že vyloženě budou vést k tomu, aby si vybrali to svoje pohlaví, jo. Takže mě to úplně zaráží, že někdo už na to naskakuje úplně otevřeně na těch rodičích, aby se o to začali zajímat, promluvili se s ředitelem a dobře si rozmysleli, kam to dítě vůbec dají, protože to jako začíná chodit ve velkým a pan Beck se úplně asi, nevím, no já to nechci ani říct. No já jsem se k tomu chtěl právě dostat, protože to je teďkon samozřejmě cloumají ty zprávy i mainstreamem. Beck chce vlastně tuto LGBTQ propagandu, která je, pozor, založená na sexualitě, protože LGBTQ to jsou sexuální menšiny, takže je založená právě na té sexualitě.
protlačit do těch škol jako povinnou a v podstatě školy donutit k tomu, aby na těch školách, školkách, jeslích, jak říkáš a tak dále, probíhala ta předčasná sexualizace dětí. Dík, je to něco úplně, úplně příšerného. Jak ty se stavíš tady k týhletý, řekněme, nátlakový akci od ministra Beka, to za prvé, a za druhé, co to vlastně, nebo jestli bys to mohla tak nějak trošku víc popsat, rozebrat tuhle jeho nátlakovku. Ale ono to nezačalo teď, já se trošku vrátím ještě na podzim. Co se stalo? Dostala se mi i do ruku informace, že ono to s tím souvisí, že vlastně školy se zapojily do českého panelového šetření, týkalo se to středoškoláků, a oni tam vlastně u těch adolescentů zjišťovali vliv školního prostředí. Zjišťovali tam, jak vlastně to školní prostředí na ně působí, co se týče jejich postojů ohledně nějakých důležitých společenských témat. Jo, a měli tam jako různý jako věci napsané a právě ministerstvo školství a Česká školní inspekce, třeba i Česká akademie věd v tom byla taky zapletená. Jo? Oni prostě tohleto dávali do těch škol, ty to vytvářeli. A ta témata tam byla jako zvláštní, některá. Vlastně jedno zjišťovalo postojky na kosti těch dětí. Tam se to zabývalo těmi gendry právě, ale tím multikulturalismem. Ale co ještě? I rodinného třeba zázemí těch dětí. Oni jim vyloženě šťourali se v těch rodinách přes ty děti, což mě teda přišlo úplně příšerný. A dokonce při přihlašování se vědělo, o jaký dítě jde. Tam šlo stranou nějaký GDPR, jo. To je úplně jako něco neuvěřitelného, co dneska se může dít. Myslím si, že vůbec ty rodiče nevěděli, do čeho jdou, a oni vlastně ani ty školy moc nevěděli, do čeho jdou. Oni znali jenom okruhy těch témat, ale vůbec nevěděli, na co se tam přesně budou těch dětí vyptávat. Takže tohle tomu jakoby předcházelo. Ono říkám, ono to jde tak jako po kapkách, ale docela velkých bych řekla. To je po takových jako pořádných kapicích. Jo. A teďkon vlastně do toho se mi dostaly materiály, které jsou teď jako čerstvější ještě. No. A znovu se to týká těchto věcí, které, jako to jsou další věci, které prostě se implementují. Já třeba o tom budu mluvit později, nechám třeba i tebe na to reagovat. Mně to přijde úplně hnusný, že ty děti tím zatěžují. Ty středoškoláky už úplně otevřeně a vysokoškoláky už delší dobu. A teď dokonce s tím půjdou nejenom na základní, ale dokonce i do mateřských třeba škol. Hmm. Už i jesle se tímhle tím zabývají, že to dítě přeci vůbec není na to ještě psychicky vybavené, aby tyhle ty věci pojímalo nějakým jako normálním nebo způsobem. Nebo mně to přijde absolutně nevhodný, proč bychom je tím měli zatěžovat. To jsou děti, které mají poznávat svět, který vidí okolo sebe. A svoji sexualitu si myslím, že vůbec zatím jako nějaký hlubší intimní formě, jak by měli, neřeší. Jo, to je něco neskutečného a přijde mi to hnusný, že se zachází s těmito věcmi, jako je intimita člověka, tak necitlivě a přijde mi to opravdu hnusný. Jo, já na to nemám víc, jako jiný slova než hnus a odpor k tomu. Tady se nám krásně ukazuje, že celá ta LGBT a genderová, a teď i transgenderová a další propaganda a celý tento aktivismus, tak není o ničem jiným než o totalitě, absolutní totalitě, a hlavně není o ničem jiným než o zásahu právě na ty děti. Tak jak ty říkáš, tak je to samozřejmě, pravda, protože úplně každému normálnímu člověku je jasné, že nevyvinuté dítě prostě se o sexualitu nějakým způsobem vůbec nezajímá, jednoduše protože ji nemá vyvinutou. A tyhle ty pseudostudie a pseudo, řekněme, různí odborníci, tak ty v podstatě tvrdí tedy opak,
ale na těchto lžích potom tady velice brzy dopadneme jako v Německu, kde jsou samozřejmě už mateřské školy, kde mají, už tomu neříkají ani mazlící koutky, oni už tomu otevřeně říkají masturbační koutky pro děti ve školkách, v mateřských, aby se mohli tedy lépe poznávat a měli ten takzvaný chráněný prostor. Já si myslím, že tohleto je pro pedofily naprostej ráj. To ty musí být úplně nešťastný. To je snad jediná skupina lidí na planetě, která musí být úplně z tohohle aktivismu opravdu nejšťastnější. Jo, protože jako já to říkám naprosto otevřeně. A potom tam máme další pikantnosti, že jo, tak jako ten zákon o sebeurčení z Elsbeštymusgezec, který tam teď schválili a podobně, to je prostě hrůza. Je vidět, že s touhletou fialovo progresivní vládou, tak že se tomu Německu opravdu úspěšně velice rychle blížíme. To, co se tady roky, nebo možná desítky let dařilo držet tak nějak na uzdě, tak bohužel teď teda oni i přeskakují spoustu témat, jo, aby se co nejrychleji tomu Německu minimálně tedy vyrovnali. Já doufám, že si toho, nebo já si přeju, aby si toho co nejvíc rodičů už všimlo a aby opravdu ti rodiče, kterých už se to týká, ale i ty samozřejmě, kterých se to netýká, tak aby se začaly pořádně ozývat, protože ty následky potom na ty děti jsou samozřejmě drastický. Jedna taková velká lež jsou trans děti. Prosím vás, nám píšou, a Míšo, na to se tě chci zeptat, jo? Já se totiž na to ptám i sociologů, já se na to ptám i sexuologů, i pediatrů. Nám totiž rodiče píšou takový e-maily s dotazem: dobrý den, jsem maminka 9letého dítěte a myslím si, že je transsexuální. Že je trans. Já nevím, co s tím mám dělat. No, nedělejte s tím vůbec nic, nejlépe. Protože tady došlo k jedný, já to jenom dopovím, hned ti dám, Míšo, slovo. Tady došlo totiž k jedný naprostý katastrofě. Tady se nám opět, a to je ta obrovská lež jménem gender, tady se nám totiž opět smísily dvě věci dohromady. Transsexualita, trans, nebo tady v tom případě tři, možná i víc, ale já vypíchnu ty nejpodstatnější, transsexualita, transvestitismus a takzvaný transgender. Jenomže transvestitismus je převlíkání, je prostě fetiš. Jo? Je to taková psychická odchylka, je to fetiš. Transsexualita je fyzická nemoc, ale transgender je přesně to, co teď udělali v Německu a přesně to ideologického, co valej do těch škol, to je vlastně změna jenom na základě přání, na základě nějakého spontánního rozhodnutí. A je to díky té ideologické tlačence a propagandě. Proto Transparent a ten Prokopič a tato banda tak lobují za to, aby v podstatě byly názvy jako transsexualita zrušeny a všechno, co je trans, tak spadalo jenom pod ten transgender. Otázka proč? Odpověď je velice jednoduchá. Protože oni se tím fakticky zbaví, vlastně to není nálepka, ale té skutečnosti, že se jedná o nemocné lidi. Jo? Že se jedná o nemoc, o nemocné lidi, protože transsexualita má samozřejmě diagnózu i u WHO. Tam to nebylo zrušené. Takže to je obrovsky právě nebezpečný. A jak říkám, tohleto prosazování
nebo protlačování téhle čistý ideologie, to odnesou děti. Já se možná ještě dostanu k Travistoku ve Velké Británii a podobně, ale Míšo, teď nechám zase chvilku mluvit tebe. Hele, je to obrovský problém, hlavně s těmi rodiči. Oni na to většinou, nebo já nevím, jestli většinou, ale řada z nich na to slyší. Oni už podle mýho, ti mladí rodiče, tomuhle tomu jdou stříc. A mě to celkem děsí. Oni sami si myslí, nemyslím si, že to dělá jako v nějakém zlém úmyslu, oni opravdu si myslí a jsou přesvědčení, že těmhle těm skupinám je nějak ubližováno, že jsou utlačovány tyhle ty skupiny a vůbec se neuvědomí, kam až to může zajít a jaké důsledky to může mít a jak ta propagace právě je obrovská a ta indoktrinace a kam až může zajít, že skutečně tohle to jsou věci, které by měly být řešeny velmi, velmi citlivě. A hlavně si myslím, že jsem to tady možná říkala i minule, že blokátory puberty vůbec by neměly přijít do styku s těmi malými dětmi. Oni by vůbec neměli užívat. Dokonce mi teď někdo přeposílal nějaký článek, že snad v Británii už i nějaká politička proti tomu vystoupila a že sama řekla, že by tohle to mělo být trestné, tyhle ty věci. Že ti lékaři, kteří dětem dávají blokátory puberty, tak jsou vlastně vrazy, nebo že jim poškozují zdraví. V tomhletom smyslu tam o tom hovořila a myslím si, že to je naprosto přesné a trefné. V té pubertě ty děti se hledají a většinou z toho vyrostou. Ono jako opravdu dost dětí z toho vyroste. Sami některé třeba moje kamarádky, které, nevím, byly takový klučičí, hrály s klukama fotbal, tak řekly, hele, nám kdyby v té době někdo řekl, přeoperuj se, tak my jsme to snad jako udělali, změň si to pohlaví, protože já jsem si fakt myslela, že by mi bylo líp jako klukovi, líbil se mi ten klučičí svět, ale pak se to najednou změnilo a kolem těch 30 už jsem chtěla dítě, chtěla jsem rodinu a jsem normální ženská, takže v tomhletom bych byla opravdu velice, velice opatrná a tahle ta doba, která je citlivá na různé věci, jako ty děti vnímají, že jo, tu společnost, jak je to všechno rozhádaný, ta společnost je nestabilní. To není jenom tohle, ale do toho i ty další věci, jako je válka, teď deprese po tom covidu má řada z nich a další jiné věci. Takže je tady více faktorů, které by to dítě mohlo negativně ovlivnit. Všechno se to tak jako teď v jednu chvíli sešlo, bych řekla. A my musíme s těmi dětmi mluvit, musíme jim vysvětlovat a musíme být opatrní. A hlavně jako rodiče by měli konečně, jak ty říkáš, do té školy jít a udělat tam bugr, pokud se něco děje. A to doslova a do písmene. Já už se hrozně zlobím, že na některých školách opravdu je to rozjetý neskutečně. Neskutečně. A ti rodiče mlčí. Nedělají vůbec nic, i když se jim to třeba nelíbí. A to je špatně. To je špatně, oni by se měli propojit konečně, vlítnout tam, dát to tam písemně, že si to nepřejou. A já si myslím, že oni by se dali se sakra pozor, ti pedagogové. A i ten ředitel, protože když začneš s nějakou psychickou újmou a nějakou touhletou novou sexuální výchovou, tak oni na to uslyší, že ti rodiče to nechtí, protože si to nepřejí. Myslím si, že v tuhletu chvíli ještě je ta šance, ale třeba už brzo nebude. Ono je to právě nebezpečný, hlavně i pro ty rodiče, protože čím větší propaganda, tak tím více dětí se prostě bude chtít identifikovat s něčím, co je zrovna in, to je jasný, to prostě vždycky tak bylo je a bude. Ale tady u toho ty následky jsou nevratný, protože jakmile rodiči začne dítě blbnout s tím, že si chce změnit právě to pohlaví a ještě ho k tomu budou podporovat na školách, že je to OK, že je to v pořádku, tak to dítě se stává strašně snadnou obětí právě potom těch neziskovek, těch LGBT, Q, já nevím čeho, neziskovek, transparentů a dalších. A tam už je snadný přístup prostě k tomu, aby to dítě nějakým způsobem, jednoduchým způsobem,
aby začalo brát ty blokátory puberty, no a potom třeba došlo k tomu přeoperování. Prosím vás, na západě s tím končí. Tam s tím končí. Velká Británie, klinika dětská na tu takzvanou péči potvrzující pohlaví, kde se ty děti i přeoperovávaly. Já to považuji za rozřezávání dětí, protože to je řezničina, to není nic jiného. Tak než teďkon tuto kliniku zavřeli, nedávno, píšou o tom samozřejmě, i mainstream o tom v Německu píše, u nás ne, ale v Německu ano. Tak tenhle ten Travistock má na svědomí 9 000 dětí s nevratnými doživotními následky. 9 000 zmrzačených, ať už psychicky nebo fyzicky, dětí, které se už nikdy do normálního života zkrátka a dobře a jednoduše nevrátí. A díky studii, o kterými budeme teda taky, ne dneska, ale my o ní budeme teď hodně mluvit, a nejenom o té studii, ale o celém tomhletom transgender hnutí, protože v rámci spolku Tradiční rodina jsme zahájili novou iniciativu, ta bude velmi drsná, protože se jmenuje Zachraňme děti, a ta se bude přímo, nebo ta se přímo právě věnuje těmhletěm otázkám, a tomuhle mrzačení dětí, které se nemůžou bránit a kde rodiče bohužel, jak říkala Michala, tak nebo Míša teda, tak buď to sami podporují, protože jsou prostě neinformovaní a věří tomu, a nebo rodiče, kteří se tomu chtějí bránit, tak už nemají možnost. Takže v tomhletom směru je potřeba, a já s tebou, Míšo, souhlasím, to zastavit dřív, než bude pozdě. A tím, že na západě s těma experimentama a la Mengele končí, no tak to potřebujou protlačit dál, ten biznis musí jet dál, farmaceutický biznis, kdy ty děti jsou doživotně na lécích, transoperace, $2,5 milionu, to stojí v Americe, prosím vás, jo, a my to tady budeme platit, všichni, přes zdravotní pojištění, tady jde o těžký prachy, který prostě, nejenom o ně teda samozřejmě, ale je to jeden z hlavních důvodů, a my to zaplatíme, tak to teda ne. Jo, takže my samozřejmě budeme v tomhletom hodně, hodně aktivní a hodně, hodně vidět. Když se bavíš, Míšo, o těch blokátorech puberty, tak byl konec roku, já nevím, jestli to byl říjen, listopad, nebo listopad, prosinec 2022, tuším, a na webových stránkách Ministerstva pro rodinné záležitosti německého se objevila reklama na blokátory puberty pro 10leté děti. Jo? A ta reklama byla na duhovém portále, který spravovalo přímo tohleto ministerstvo. Rodiče si toho všimli, po necelém měsíci snad, abych nekecal, tak to museli stáhnout, protože ten tlak rodičů byl enormní. Řekni mi, když je jasně prokázáno, že jenom strašně malinký procento těch dětí, který se identifikují jiným pohlavím, myslím nezletilí děti, ty, co nejsou ještě vyvinutý, předpubertální, tak jenom malinký procento, snad 0,001 promile, tak skutečně se u nich potvrdilo, že trpěli tou genderovou dysforií, to znamená nemocí, a u těch ostatních, u těch 99,99% dětí to ta puberta prostě sama narovnala a vyřešila. Proč dávat 10letým dětem těsně před pubertou blokátory puberty, které mají prokazatelně už podle dalších studií vedlejší účinky
které mohou vyvolat doživotní následky, které se používají v USA jako vlastně chemická kastrace pro těžký sexuální delikventy, když opouštějí vězení, a který způsobují, jak jsem říkal, například hřídnutí kosti a tak dále. Proč je tady ten enormní zájem podle tebe ty děti do toho takhle vést? Já si myslím, že těch záměrů bude možná i víc, ale vnímám tam hlavně tedy jednak ten biznis, to bez pochyby za vším hledej peníze, jak se říká, tady to platí taky, takže určitě to potřebují někam posunout, jak ty říkáš, dál. Dál tam vnímám i to, že chtějí rozvrátit společnost, rozvrátit rodinný život, rodinné hodnoty, náš tradiční společenský život, naší společnost jako takovou. A vždycky tohle to vede k nějakým nepřirozeným změnám, nepřirozeným tlakům. Myslím si, že tady opravdu jde o zhroucení té společnosti. A taky tam vnímám právě to, že to je, jak ty říkáš, ráj pro ty pedofily. Ono tohleto, ty z toho skutečně musí jásat, tohleto vede opravdu k tomu, že se to snad má uznat i jako dalším gendrem, jsem i slyšela, že by to bylo jako další nějaká identifikace, což teda je absolutní hnus. A myslím si, že největší i problém pořád ještě jsou ti lidé, kteří už jsou zralí a mají to v hlavě srovnáno. Takže jde o to podchytit ty děti, podchytit ty mladé a strhnout je na tu svoji stranu. Ono dokonce právě v těch školách, když se ještě vrátím třeba právě k tomu LGBT ve školách, tak oni nám doporučují dělat i sociometrii, aby jsme tam vlastně zjišťovali postoje těch dětí k těmto záležitostem. A dokonce se to i už zjišťuje, jak mi právě řekla kamarádka jedna moje, a nejenom jedna, i známí jiní vlastně už, kteří učí na středních školách, tak říkají, že už jsou zapojeni do různých programů, které právě ty děti jakoby zkoumají. Velmi, velmi zblízka zkoumají, tahají z nich informace právě i z domácnosti, kde vlastně žijí, jakým způsobem je to hodnocený v různých škálách. Třeba jestli to nemá žádné dopady na to dítě nebo mírné dopady a podobně, pomocí některých otázek, a ptají se jich právě i na tu jinakost. Oni už musí i do těch dotazníků uvádět, jestli jsou binární, nebinární a tak dál. A jsou tam jako jaký zvláštní věci, které oni hodnotí, a třeba právě jestli jsou připraveni do školy a zároveň jako čím to je, když nejsou, jestli jsou z nevhodného prostředí. A teď to v těch škálách má ten pedagog hodnotit. Měl by to dělat nějaký výchovní poradce, ale oni to většinou hodí právě na ty učitele a potom se to odesílá dokonce i pod jménem zase toho dítěte. Se to odesílá dál až tedy někam na ministerstvo, kde se to různě vyhodnocuje. Je tam několik těch věcí, které oni zkoumají, pak se to týká třeba i v jaké míře mají osvojený jazyk, jak tedy rozumí té láce a zase čím to je, jestli je to tím, že jsou z nějakého sociálně znevýhodněného prostředí. Ale často se to právě točí kolem těch dětí, které jsou z těchhletěch sociálně znevýhodněných rodin, a dávají to i právě do těch škol, kde jsou tyhle ty děti. Já jsem minule o tom mluvila, protože si myslím, že oni právě půjdou takzvaně právě po těchhletěch dětech, které jsou sociálně znevýhodněné, ano, ano. Jsou třeba i zdravotně, mentálně postižené, nebo právě z toho rodinného prostředí pocházejí takového zvláštnějšího, takže oni se na to líp chytí. Já to tam jako vnímám. A teď si říkám, a zároveň máme dělat ty sociometrie, že jo, u těch ostatních, jestli teda přijímají ty multikulty a ty gendry a všechno tohleto. A teď jako, a když nebudou vyhovovat, my to budeme posílat někam na centrálu, protože to i to je v těchhletěch plánech. Tam vlastně se to má týkat takzvaného IPREVu, což je interaktivní platforma podpory duševního zdraví a prevence. Já jsem si to musela napsat, rizikového chování. A v rámci právě toho IPREVu funguje online systém,
evidence nějakých preventivních aktivit. A ty vlastně, nebo my vlastně tam bychom měli zasílat to, když všechno to vyhodnocení. Jak ty děti, jaké mají postoje. Takže už nejenom, že oni jako budou nám do všeho zasahovat v těch školách, protože se to začne centralizovat všechno, jak to tak vypadá podle té strategie, kterou teď vedou. Ale zároveň i nám vlastně budou říkat i co si máme myslet, nebo tam budeme muset nějak jako odpovídat normálně. Protože já si říkám, proč chtějí zřídit i tolik těch středisek výchovné péče pro ty děti s těmi poruchami chování. Takže když já nebudu přijímat gender, mě to tam jenom napadá, prosím, jo, jako úplně, to je opravdu možná jenom moje konspirace, ale když tedy já nebudu vyhovovat, budu jinak myslet, jo, budu si myslet, že ten gender není úplně to pravý ořechový, tak oni mě vezmou od té rodiny jako dítě a zavřou mě na to lůžkový, který teda teď chtějí všude zřizovat a navyšovat, to ve všech krajích, okresech, prostě tyhle ty péče. Víš, jako je to takový děsivý trošku pro mě, když ty dokumenty čtu a dáváš si to pak dohromady, protože ono tam samozřejmě není takhle řečeno, když si člověk dává všechny ty věci dohromady, tak ho i tohle to napadá. Mně to připadá, že my jsme se dostali opět do doby kádrových posudků, kde se teda teďkon tyhle ty kádrový posudky, protože podle mě to není vůbec nic jiného, dělají u dětí, dělají se u učitelů a dělají se tedy i u rodičů a centralizují se ty informace s tím, že není pochyb o tom a ono to vlastně, ono to vyplývá trošku i z té odpovědi toho ministerstva, jo? Ten pojem 2030+, ono totiž to podle té agendy udržitelného rozvoje, podle který tohle to jedou, a podle toho programu 2030+, tak v podstatě tam je to uvedený, že se tyhle ty informace budou posílat prostě ven. Jak jsi správně říkala, kde je tady GDPR, jo, najednou GDPR neplatí, kde je tady ochrana člověka, jo, tohle to je i poplivání ústavy, kde, protože samozřejmě každý člověk má podle ústavy právo na svoji vlastní, teď mi to vypadlo, no prostě je to poplivání ústavy. Já si na to možná vzpomenu na ten pojem, ale je to prostě něco neuvěřitelného, jakou obrovskou moc tyhle ty vlivový ideologický neziskový organizace mají, že přes skorumpovaný politiky, že přes skorumpovaný média a vlastně takhle dokážou ovlivňovat ten sociální prostor a takhle útočit, brutálně útočit na děti. Ty, když jsi mluvila o těch změnách pohlaví u těch dětí, tak Holandsko, naprosto nejprogresivnější Holandsko, který vůbec snad jako první mezi, nevím jestli na světě, ale v Evropě určitě, tak uzákonilo ty svatby, že jo, homosexuálům, lesbám a tak dále, tak i to Holandsko teď ustoupilo z týhletý gender, z týhletý péče potvrzující pohlaví u dětí, protože jsou tam studie, například jedna zjistila, že přibližně každý desátý mladý člověk pocítil touhu být opačným pohlavím, zejména v období raného dospívání, ale týkalo se to dětí, které o sobě teda spíše mají negativní smýšlení, to znamená, že mají nějaký psychický problém. Ale pozor, u drtivé většiny z nich to právě vyřešila ta puberta. Takže blokátory puberty jsou zlo, jsou neskutečný zlo. Já potom, co se teď tomu věnujeme, já jsem pro absolutní zákaz těchto z těch preparátů. Jestliže má nějaký rodič problém se svým dítětem, že přijde předčasně do puberty nebo cokoliv, tak ať to řeší jinak. Ale blokátory puberty absolutně zakázat. Je to svinstvo, zneužívá se to
a týrají se tím děti. Tak, to je za mě, ale máme tady potom samozřejmě další takový důležitý věci. Tavistock. Já jsem tady zmínil Tavistock, Velká Británie, což je tedy nebo byla ta klinika zabývající se tedy těmi genderově nonkonformními dětmi, která byla teď uzavřená. A samozřejmě, proč byla uzavřená? Protože byla vydána studie, která se jmenuje The CAS Review, Independent Review of Gender Identity Services for Children and Young People, která doporučuje, aby mladí lidé, kteří se potýkají se svou genderovou identitou, byli vyšetřeni za účelem zjištění neurovývojových stavů a mělo by být posouzeno jejich duševní zdraví, protože někteří, kteří hledají pomoc se svou genderovou identitou, mohou mít například také úzkost nebo depresi, což se objevuje samozřejmě velice často, kor dneska, ty jsi to, Míšo, říkala, vys ten covid a podobně. Takže to jsou jenom takový k tomu body, ale pozor, tady je důležitá závěrečná zpráva, která je největším světovým přehledem o sporné oblasti transgenderové zdravotní péče. A ta tady obsahuje tedy těch 9000 dětí a tak dále. Ale co je na této studii nejdůležitější? Že tato studie měla přímý politický dosah. Přímý politický dosah, protože právě na základě této studie potom britský parlament a vůbec britská vláda a všichni tam toto zakázali. Je to taky důvod tomu, proč transaktivisti a neziskové organizace teď různě podávají žaloby a další věci, což je samozřejmě se to dá očekávat, ale už s tím naštěstí moc nepochodí. Mimochodem Švédsko, mega progresivní Norsko, ty to taky zakázali, takže u dětí, tady vidíme, že na tom západě to opravdu jde dolů. A je naprosto skandální, že ministr Beck a vůbec tato vláda něco takového sem vůbec pouštějí. Jako poslední věc k tomu, podle této studie, prosím vás, mezi možné vedlejší účinky léčby, což léčby tedy těmi blokátory puberty, tak já vám to vyjmenuju, co ty blokátory puberty dělají, ano, způsobují otok v místě v pichu, přibývání na váze, návaly horka, bolesti hlavy, změněný nálad a spíše zhoršení psychického stavu, změněny v růstu kostí, osteoporóza, vliv na hustotu kostí, že jo? A pozor, oni mají naprosto zásadní vliv na plodnost v závislosti na tom, kdy je léčba zahájena. Takže můžou samozřejmě způsobovat u mnoha dětí v dospělosti neplodnost. Tak to jenom velice ve zkratce, ta zpráva je strašně, strašně obsáhlá. Tu si rozebereme celou někdy příště. Míšo, ty jsi ještě zmínila, že tady se nám taky dělají různé dotazníky právě pro ty děti, ale než se k tomu dostaneš, já jsem zapomněl na jednu věc. Vážení a milí posluchači, samozřejmě dneska můžete používat studiový telefon na čísle 734 807 379. Posílejte určitě SMSky. A určitě můžete potom v druhé části pořadu na toto číslo volat. Tak, Míšo,
Mě zajímají teďkon hlavně tyhle ty totalitní praktiky, ty kádrové posudky. S čím jsi se setkala osobně už ty? Abych ti řekla pravdu, u nás na škole je to úplně pohoda. Tam nic takového se neděje. Samozřejmě vím třeba o tom, protože mé dcera taky studuje na škole, kde učím. Ona je tam na střední škole, tam na gymnáziu, už vyšším gymnáziu. Je to dospělá holka, takže díky ní vím, že tam nějaké děti, které právě koketují s tím, že by si změnili pohlaví nebo že se cítí být někým jiným, tak vím, že tam jsou, jinak bych to ani nevěděla, se přiznám. A to jsem tam metodičkou prevence, ale oni ty děti to nepřiznají. Jo, nepřiznají to ani v těch dotaznících a já upřímně řečeno ani jim je dávat nechci. Já nechci ještě do toho víc jako dloubat a aby o tom ještě víc přemýšleli. Jo, mně to přijde spíš kontraproduktivní jim to dávat spíš je tak hezky jako vedeme, začínám se jako zjišťovat, jak se k tomu spíš staví třeba pak ty rodiče, takže jsem zjistila, že ty jsou úplně v pohodě, že to berou tak, že to je jenom odraz toho věku, třeba té puberty. Ale já jsem se osobně s tím nesetkala. Vím, že na jiných školách třeba ano, že tam právě do škol jezdí různé neziskové organizace nebo různí lektoři, kteří tam tyto věci prezentují. A učitelům se to často nelíbí. A dala bych si pozor, protože oni to tam často prezentují pod rouškou úplně něčeho jiného. Oni třeba tam přijedou dělat přednášku o kyberšikaně, najedou okamžitě na ty gendry, že tam někoho uráží někdo třeba na sítích a pak se celou dobu zabývají jenom těmihle věcmi. Takže zase jim to vkládají do hlavy, zase prostě se tam rozebírají tyhle ty věci a o ničem jiném se tam už potom nemluví a kyberšikany jako takové se to vlastně vůbec netýká. Takže bych si opravdu dala velký pozor, kam ty děti posílám, na jakou přednášku. Já snad už bych, kdybych se nebyla tou školou jistá, to dítě neposlala na žádnou, jo? Protože to ten rodič na to má právo. Když tam přijde někdo zvenčí, to dítě se nemusí účastnit té přednášky. A nebo si ho můžu nechat doma, že jo, napsat mu omluvenku. I to je možnost. Ale opravdu byla bych hodně opatrná, hodně bych se snažila mluvit s tím pedagogickým sborem, s radou školy a prostě s ředitelem hlavně, že jo, který tohleto všechno zatím má ve svých rukách, ale i podle těch dokumentů, právě o kterých jsem mluvila, má dojít i k centralizaci té moci na ministerstvo, že ředitel by měl mít ty kompetence daleko menší do budoucna. Takže já jsem zvědavá, v jakém smyslu to bude učiněno. Hlavně oni tam můžou i vydírat penězi, protože i ta finanční stránka tam má být nějak upravována a podobně. Takže jsem celkem dost zvědavá, jak to všechno do budoucna bude. Spíš se už doslova do písmene modlím, aby přišel do vlády někdo rozumnější, kdo tohle to utne, jo? Protože oni dokonce tam chtějí třeba zavádět i různé spojování škol, že by byl ředitel jeden pro více škol, třeba já nevím, pro 2000 žáků Ty plácnu, jo? krása. By byl jeden ředitel na mnoha budovách, jo? By byl jenom jeden. Takže a to řešení těch problémů i pro ty rodiče by bylo daleko složitější, ta komunikace s tou školou daleko složitější. Nevím, neumím si to úplně představit. Ono už teď vlastně přijímačky, závěrečky, všechno tohleto dřív bylo v rukou jenom té školy, každé. Dneska už se to zase začíná okrajovat, už i přijímací zkoušky jsou vedeny vlastně z ministerstva a podobně. Takže ono je to tak jako fakt po kapkách, jo, pořád, pořád víc a víc. Já si totiž myslím, protože pořád ještě ty naše děti vycházejí celkem dobře v tom, co se týče, i když je to teda špatný, jsme na tom blbě, jako zhruba polovina dětí je třeba čtenářsky negramotných, jo, to a tak je to ve všem, jo, Počkej, základní počkej, informace. promiň, promiň, jak polovina dětí je čtenářsky negramotných? To je jako, že polovina dětí ukončí základku a neumí číst?
Nerozumí tomu, o čem se vlastně v tom textu mluví. Aha. Jo, podle výzkumu z loňského školního roku, tak mám pocit, že dokonce až 55% dětí je to v 5. třídě a téměř 50 v 9. Nevím úplně přesně ta čísla, vím, že je to zhruba půl na půl. A takhle je to ale ve všem. Oni nemají třeba ani nějaké základní informace z dějepisu. Jo, z dalších předmětů to vychází vždycky tak půl na půl, že polovina tak nějak dobrý a polovina teda hrůza. Jo, pořád to upadá víc a víc postupně, pořád to naše školství jde dolů a dolů, ale je pravda, že ještě v nějakých srovnávacích testech, kdy se testovaly země o ECD, jo, tý Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj, tak tam jsme ještě vyšli, před covidem to bylo, tam jsme vyšli ještě jako dobře, což jako je zvláštní. Takže si neumím představit, jak to vypadá v těch západních zemích, třeba v Kanadě, v USA, v Mexiku, v Brazílii, tam je myslím taky, jo, tyhle ty země. Vůbec si to neumím představit, když vidíme, jak to naše školství upadlo. A teď po tom povedu těžko říct, jak to vypadá, jo, to možná bude ještě horší, nebo předpokládám, že to je určitě ještě horší, jo, vzhledem k tomu, jak to vidíme v té praxi. Takže, no, a navíc ono to není kádrování, jak jsem mluvil ještě o tom kádrování, jenom v tom, co si myslíme, ale on má být zaveden i jednotný identifikátor subjektů vzdělávání, to znamená, že každé to dítě dostane nějaké číslo, pod kterým samozřejmě bude a na jakýkoliv test půjde, na jakoukoliv zkoušku půjde, tak se to bude zase někam zanášet do toho systému, posílat na ministerstvo a oni ty děti dokonce jsou zařazováni potom třeba teď v těch zkušebních nějakých programech, co teď jedou, do nějakých skupin a ty pedagogové vůbec neví do jakých. Jo, ono je to někam prostě zařadí, nějak se to tam pak vygeneruje. No je to hrozně zvláštní, co se teď děje. Jo, to je úplně neskutečný a fakt děsivý, když se člověk nad tím trošku zamyslí, že tohle může být tak nebezpečný, všechno může být velmi lehce zneužito. Takže v téhle době, když vidíme, jak to teď chodí, teď nemůžeme věřit našim vrcholným představitelům, že? Ne. To s námi určitě nemyslí dobře podle toho, co dělají, takže jako bacha na to a zatím pořád ještě ti rodiče k tomu musí dát souhlas. Těmhle těm všem věcem, třeba k těm zkušebním programům, jo, právě k tím testováním, těm sociometrím, tak ať ho nedávají. Jo, apeluju na to, nedávejte ho. Zeptejte se moc dobře, proč to ta škola chce, jestli se to bude někam online odesílat. Jestli to zůstane jenom v rámci té školy na nějaké papírové formě, vyhodnotí to tam psycholog, který to nebude nikam posílat. Ať to chtějí písemně. Ne, prostě neposílat. Nepřeju si to, potvrďte mi to, že to nepošlete. A jo, Míšo... Ne, promiň, že jsem ti do toho skočila, myslím, že už jsi domluvila, ale máme tady SMS-ku jednu, pěknou. Dobrý večer, paní učitelko, pane Zdeňku a všichni posluchači. Well-being, čti well-being, bude znamenat něco jako dobrý pocit v existenci jedince. Netrapte se tím, že to nemůžete nikde najít. To je klasický jazykový byrokratický blbismus, kterým se dává najevo, že odpověď přichází z vyšších a vznešenějších sfér. Jinak ten hnus, o kterém dnes hovoříte, má děti zbavit pozitivních emocí, prožitku lásky, přivést je k neurotizaci, totálnímu zpitomnění a samozřejmě neplodnosti. Pan docent Valenčík nedávno v SR z vlastních zkušeností pravil, že většina českých školních dětí se tomu prostě směje. A to je jediná zdravá reakce. Mějte se hezky, Denisa. No, já... Takže well-being, Míšo, jo, pocity, hezký, šťastný. Dobrý pocit v existenci jedince. V podstatě něco podobného obsahuje i Istanbulská úmluva. Ta zase obsahovala právo na osobní integritu, což je něco podobného. Jo, ono se to motá furt kolem toho jednoho a toho samého, akorát oni to pojmenovávají tak říkajíc vznešeně, aby to vypadalo strašně důležitě. Nicméně
Já tedy s Denisou samozřejmě souhlasím a je to za mě to, co se děje, protože už máme 8. hodinu, je to největší útok na děti v historii, který vůbec snad svět zažil, protože něco takového tady v takovýmhle šíleným měřítku nebylo a je vidět, že ty děti na to prostě doplácejí po tisících a to jsou jenom čísla, kterými známe. My vůbec nevíme, kolik dětí na to ve skutečnosti dojelo, jo? To, že to nepomohlo ani jednomu dítěti, tak to, o tom nebudeme vůbec jako diskutovat, že? Takže asi tak. Míšo, poslední otázka, nebo víš co, necháme si otázku po přestávce. Uděláme si teď, vážení a milí posluchači, 15-minutovou přestávku, ať si Míša trošičku odpočine. A samozřejmě pište SMSky, můžete se ptát na telefonním čísle studia Berlín, které je 734 807 379. Posílejte SMSky a hned po přestávce se budeme těšit i na vaše telefonáty, takže Míšo, já se s tebou budu těšit za 15 minut naslyšenou. Dobře, děkuji. Jo, taky. Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. A já ve vysílání opět vítám Míšu, paní učitelku. Ahoj Míšo, vítej ve vysílání. Ahoj Zdeňku, děkuji ještě jednou za pozvání. Jasně. Míšo, já jenom pro naše posluchače zopakuju telefonní číslo do studia 734 807 379. Vážení a milí posluchači, využijte to telefonní číslo, posílejte SMSky nebo volejte, protože zejména v tomto tématu je ten váš hlas ten nejdůležitější. Tak, Míšo, já jsem chtěl vlastně narazit, nebo ještě jednu věc zmínit před přestávkou, ale nechal jsem si ji až na teď. Mě zaráží jedna věc z čistě lidského pohledu. Samozřejmě téma děti je téma, které by mělo společnost vždycky zvednout ze židle. Jo? A ono to tomu dřív i tak bývalo. Já nechápu, jak v dnešní době vlastně ti rodiče na ty děti tak za prvý, nebo ne všichni, jo? Já znám spoustu dobrých rodičů, ale znám i rodiče, kteří na ty svoje děti úplně kašlou a v podstatě jsou ještě rádi za to, když se jich zmocní právě takový struktury. Já jsem teďkon zažil jeden takovej zářnej příklad. Rodinka, mladá máma, dítě jí řve v kočárku, já jsem ti to už vyprávil před vysíláním. Dítě jí řve v kočárku a ona přijde do McDonaldu na zahrádku, teď si tam dřepne, teď ty ostatní, že jo, asi její manžel a ty další, že, rodiče a tak. A teď si tam dřepne, to dítě jí v tom kočárku řve a ona čumí do toho mobilu a ptá se těch ostatních, nebo říká těm ostatním, že je tak strašně znuděná, že už všechny série na Netflixu viděla a jestli teda jí nemůžou doporučit nějakou novou sérii. Dalším takovým zářným příkladem jsou samozřejmě lidi, kteří od malička už nejlépe ještě na porodním stole vrážejí tablety a mobily dětem do rukou. Jsem to řekl hnusně, ale chci, aby to prostě vyznělo. Jenom proto, aby je takzvaně neotravovali. Proč si myslíš, že se ta společnost takhle, nebo část té společnosti takhle strašně změnila? A mně to přijde, jako kdyby ty děti už brali jenom jako nějaký materiální statek.
Máš pravdu, taky vnímám, že řada těch rodičů si ty děti pořizuje, protože se to prostě sluší, protože se to má, jsou takhle nějak zvyklí. Ten model tady nějaký je už několik staletí, prostě od doby, co jsme lidmi de facto. A tak nějak se sluší mít děti a je to jakoby vhodné. Ale projevuje se tam ta bezcitnost těch lidí. Já si myslím, jednak je to i tím, že ti rodiče dnes upřednostňují své vlastní zájmy před těmi dětmi, a to nemusí být jenom sledování nějakých seriálů, ale třeba i nějaké sportovní aktivity nebo svoje kamarády, svoji společnost, ve které se cítí dobře. Ale myslím si, že by to mohlo být právě i tím, že ty technologie moderní nás odličťují. Právě neustálé sledování něčeho na těch monitorech, on o tom mluví právě i neurolog Stránský, že dochází k odličťování potom toho člověka. A myslím si, že spousta těch mladých rodičů už je závislých právě také na těchto těch moderních technologiích, jo? Jak se tomu říká, bez mobilu ani ránu, nebo bez iPadu. Něčeho takového. Takže si myslím, že dochází opravdu k tomu bezcitnému jednání i v důsledku tohoto, protože on to tam třeba právě i hezky popisuje z toho vědeckého hlediska, že skutečně ten mozek degeneruje. Ty děti debilní, on to popisuje na těch dětech, ale já si myslím, že podobně to nějakým způsobem může fungovat i u těch dospělých. A on mluví dokonce o deevoluci lidstva, protože skutečně k ní dochází. Ten mozek funguje potom naprosto jinak a to dítě místo, aby sledovalo, jak jsem říkala, ten okolní svět, aby se učilo od toho světa v okolí a ti rodiče už tím také prošli, ti mladí rodiče, jo? Tímhle tím, že už právě byli hodně před těmi monitory a nevnímali ten svět jako takový, vždyť oni kolikrát opravdu neví vůbec nic o životě kolem, o tom, jak se dostávají, neříkám ty dospělí, ale ty děti to vůbec neví, potraviny do těch supermarketů, jakým způsobem se co vyrábí. Oni neznají prapůvod, prazáklad těch věcí jako takových. Tak si myslím, že to tím. Myslím si, že opravdu je to tím, že lidé by měli odložit tyhle ty věci a začít se zabývat sami sebou, dělat tu komunikaci z očí do očí, nebo prostě být spolu, být vůbec spolu, strávit spolu spoustu času, protože v tom je ta síla. To, že my trávíme čas spolu mezi lidmi, obohacujeme se svými myšlenkami, svými nápady, tak tím se také učíme. Ten monitor nám to nepředvede. Tak bych to viděla. Dobře, máme tady telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdraví Zdeňka a skvělou hosta paní Mišu. Jo, zdravíme, Bohdane. Jo. A jako úplně mluví z duše a jako ten pořad by měl být vytesan do kamene. Všechno, co teďka řekla, že, ale já si myslím zase taky pohled, že je a je změna té doby, že kdysi jako, nevím tomu říkat, jak se říká, za komara, ty 80. roky, já pamatuju 80. roky, že dobře. A no já taky. Lidi, měli, ano, takže lidé měli nějaký cíl, jako měli třeba, že jako věděli, že udělají si půjčku na byt nebo na dům, jo, nějaký ten, že budou mít jistotu zaměstnání, že mají nějaký ten cíl, že děti vychovou, že nebudou mít strach, že nějaké hypotéky a také věci. Dneska to je v tom stresu a to odličtování to je právě všechno tím stresem a tím honbou za, aby jako, nejsou žádné jistoty v té životě. Jako, že zaprvé i o té vědě se někteří, jako, i když já nejsem věřící, ale se to, že jako, hodně jako, odešlo, ale taky ty jako, pomoc druhému, úcta k rodičům a tak dále, že to je strašně, jak to vidím v tom okolí, jak to kolem sebe, jak člověk se dívá, má ty oči otevřené, tak to všechno nasává. Jako, takže si myslím, že, jako, že tak je to ten, jako, ta honba za tím, aby člověk vůbec přežil, jo, a už, a oni potom dají taky ty seriály, nebo taky ty příbluvé soutěže a to je tam, jako, ale jako tu podstatu vlastně neřeší. Škola dneska to vlastně, jste říkali perfektně, že tam je nějaký ty, ale ty taky ty kravíny, jo, a taky dneska, že teďka minulý týden vlastně, nebo ty čarodějnice, že tež to vlastně, tak, no. Jako i když to jako ty, ale tež to zakazujou a tu to zakazujou a tam zakazujou.
Jo, takže tak ta je taky na to, ale perfektní pořád a ať se vám daří ve všem, paní Míše, taky všechno, ať šíří o světu a Zdeňku, ty si jako vždycky zajedna. Dobře, tak, díky, Bohdane. Mějte se, naschledat, taky, měj poslouchat. Se. A zdraví všechny posluchače. Jo, díky, Bohdane, naslyšenou. Tak, Míšo, někdy nám to blbne, slyšela si Bohdana ze Slezska, co říkal? Slyšela, moc jo, děkuju. Tak super. On je tam velmi často u vás, že jo, telefonicky se tam s vámi kontaktuje, úžasný. Jo. A myslím si, že je tam velký kus pravdy, co řekl taky, určitě. Určitě, Bohdan ze Slezska je opravdu perfektní. Ale on narazil na jednu docela dost podstatnou věc. Ono to pálení těch čarodějnic, prosím vás. Jako dřív se to vůbec neřešilo. A to ani ve vztahu k počasí. Jo? Co to je to pálení čarodějnic? Pálení čarodějnic není jenom o tom, že někdo poskakuje opilej u ohně, i když mnozí to tak mohou brát. Ale je to jedna z tradic. A o to jim právě jde, o ty tradice. Zničit je, vymazat je a v podstatě opět nás v tomhletom směru vykořenit. Jo? Oni se tím ani netají v těch manuálech, kdy to tam mají napsáno. Konec konců Istanbulská úmluva tohleto obsahovala. Takže to je ten hlavní důvod. To je ten hlavní důvod. Ne nějaký vítr nebo prostě tyhle ty nesmysly, jo, protože dřív byly taky větry, jo, a nikdo to neřešil. Tudíž tady jde o to sociální. Ty lidi prostě odtrhat od sebe, vykořenit je, u těch dětí se jim to bohužel daří velice dobře, no tak bodeť by ne, když dítě se nemůže bránit, že? A jak jsme říkali, tak spousta rodičů se za ty děti ani nepostaví dneska, naopak jim je ještě předhodí. Tudíž tohleto je taky strašně důležitý dávat si pozor na to, co dělají s těmi našimi tradicemi. Protože ty tradice mají mnohem vyšší hodnotu, než jenom tu symbolickou. Míšo, jak by si to ještě... jestli chceš ještě teda okomentovat Bohdana? No, myslím si, že opravdu v tom, co říkal, je velký kus pravdy. Já si svoji dobu dětství pamatuju, právě taky v 80. letech jsem vyrůstala, takže si ji pamatuju jako nesmírně bezpečnou a hlavně spolupracující, abych tak řekla. On to zní možná blbě, ale já když si vzpomenu na naše mámy, táty, jak ty lidi se k sobě chovali, jak to všechno bylo takový pohodový, otevřený a skutečně to bylo koncentrované na tu rodinu. Ty rodiče na nás měli nějakým způsobem čas, nebo aspoň na většinu těch dětí, kde to fungovalo tak, jak má. A ve většině, nebo v drtivé většině to fungovalo tak, jak má. I když ti rodiče třeba byli rozvedení, tak nějakým způsobem to fungovalo mezi těmi dětmi. A pravdu i třeba v rámci škola, rodina, se mi zdá, že ta spolupráce, vždycky to samozřejmě bylo o lidech, ale byla taková jako nějaká lepší. Jo, bylo to všechno takový naklid a byl v tom ten zdravý selský rozum. Aspoň teda já to takhle vnímám. A dneska už je to takový hrozně vyhrocený a ty děti až přes příliš opečovávaný někdy, někdy zase vůbec ne. Jsou tam daleko víc ty extrémy v těch rodinách, než byly dřív, bych řekla. Takže ta doba určitě byla klidnější a je to právě ten posun teď k něčemu naprosto, až bych řekla, bizardnímu, co se teď děje. No, já jsem taky 80. zažil, i 90. samozřejmě. A já souhlasím s tím, co ty říkáš, samozřejmě. Akorát já si myslím, ještě k tomu jenom pro doplnění, že víte, co je zajímavé, že socialismus, jeho podstatou bylo právě ty klasické rodiny zničit. Jo? Všeobecně. Jo? Protože socialismus nenávidí rodinu.
A můžu to uvést na příkladě, když se lidi vezmou a mají dítě, tak dítě hned nejlíp po porodu strčit do jeslí, matka do práce, otec do práce, všichni dělat prostě pro stát, že jo, nebo pro režim. Ale my jsme zažili socialismus, který v podstatě na jednu stranu se tohleto snažil dělat, ale na druhou stranu to fungovalo úplně opačně. A opravdu za našeho československého socialismu tady ta rodinná politika a školství byly na naprosto mega špičkový úrovni. Jo, i oproti západu. My jsme vůbec byli i za toho socialismu taková, řekněme, v hodně věcech se vymykající země. Což mě přivádí k myšlence, že v podstatě, jestli my jsme tady vůbec měli takovej ten typický socialismus, který byl třeba v NDR nebo v jiných zemích, já se domnívám, že ne. Já se nedivím, že spousta lidí dnes v podstatě na ten socialismus jakože rádo vzpomíná. Já jsem teďkon viděl video z 1. máje. Nevím, odkud to bylo, z nějaký vesnice. A tam normálně udělali prvomájovej průvod pionýrů. I ty děcka na sobě měli ty modrý košile a červený šátky, jak to za pionýrů bylo. Ale bylo to teďkon. A tam snad byla celá ta vesnice, tam byly stovky lidí, jo. A před nima jelo auto VB. Nevím, jestli to nebylo jenom jako ze srandy myšeno, nebo jak to bylo. Každopádně, to, co se děje dneska, to se nedá vůbec s tím, co jsme tady měli před 89. jako srovnávat, jo. Dneska je to mnohem, mnohem horší. Tak, máme tu další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Tomáš Vysočin. Jo, Tomáši, zdravím. Já chci jenom říct, dodat, jak jste říkal, ohledně toho socialismu a těch toho školství. Já teda musím říct, že mám na ty doby vzpomínky, protože jsem v tom vyrůstal, jsem Husákovo dítě, jak se říká. Jo. To vzdělání, když prostě ty kroužky a to všechno bylo hrazené více či méně ze státu. Jo. Tam prostě, když to dítě mělo nějakým způsobem zájem o něco, tak až na nějaký malý výjimky chodilo do těch kroužků. Jo. Ať se to vezme, ať to byl sportovní kroužek, ať to byl hudební kroužek, ať to byl výtvarný kroužek, no prostě na co si to dítě vzpomnělo, tak v rámci těch možností těch rodičů a té rodiny, protože ta rodina taky chodili do práce a ty děti si museli nějakým způsobem vyzvedávat, ale přeci jenom to bylo daleko lepší než dneska. Když dneska slyším, že vlastně to chcou dělat, že chcou znova dělat to, že aby byl na důchod, tak aby lidi chodili daleko dřív už na půl úvazku do práce. Už dneska už jsou takový náznaky, dneska jsem to zrovna slyšel od jednoho ministra na ČT, takže už chcou prostě zavádět takovýhle možnosti té maminky, aby vlastně ona mohla chodit na půl úvazku od ročního dítěte. Jo, takže ten vztah té maminky a toho dítěte bude daleko víc roztržený než za toho socialismu. Jo. Ano, ano. A to je to, na co já jsem narážel, no. Jo, teďkom navíc ještě chcou udělat to, že za socialismu, ač teda to bylo takový, že byla přikázána práce, ale byla ze zákona práce. Mm-hmm. Jo, zákon. Lidi měli právo na práci a vyhodit člověka z práce nebylo jen tak. Jo, a dneska už vy zase vymýšlejí zákony, že toho člověka může ten zaměstnavatel vyhodit zase snáš, jo. Nebo zase, aby ho mohl vyhodit snáš, jo. Bez nějakých třeba výpovních lhůt, nebo prostě udělat ty zkušební lhůty. Sám se mi teďkom po revoluci stalo,
že jsem měl 3 zkušební doby za sebou, vždycky na 3 měsíce. Jo, po 3 měsících mi řekl, tak na 3 měsíce. A po 3 měsících mi neřekl na 3 měsíce, no. Jo, pak už jsem teda nevydržel, šel jsem pryč, jo. I když teda by to dál nemohl prodlužovat, jo, ale... Ale rozumíte, už je to takový, že tady chceme nějakým způsobem, aby se bylo tady to sociál, aby se platilo ta sociální dávky na všechno, aby lidi platili jak mourovatý, ale to, co se za to dostává, tak aby nebylo. Jo? Já mám špatné zkušenosti třeba, i třeba, protože dcera chodila do první třídy a tak jsme se jí snažili celá rodina nějakým způsobem pomáhat. No a pak přišla dcera domů a říká, hele, já jsem chodila po třídě a já jsem pomáhala ostatním dětem. Jo, že to byla ta inkluze. Jo, že prostě v té třídě byly děti některý, který prostě buď tato ty rodiče neměli čas, že se jim nevěnovali tolik, anebo naopak prostě byli vývoj opožděný, prostě potřebovali na to ještě víc času, nebo potřebovali všeobecně víc času a ty děti těch rodičů, kteří se tomu věnují víc, prostě na to dopláceli, jo. A trvalo to takhle přes covid, trvalo to takhle i po covidu, no to bylo úplně strašný, protože některé věci vůbec se nestihly skrz ten covid naučit. No takže prostě si osobně myslím, že to tenhle ten systém nevede moc dobrým směrem a ještě navíc, když poslouchám, jak se přepisují dějiny, a jaký kde články zrovna teďkom o druhé světové válce vycházejí. Oni jsou napsaný takovým dvojsmyslným smyslem, jo, že například říkají, že v tom článku, jo, že to osvobození nebylo jen tak zadarmo. Že i ty Rusové znásilňovali a vybíjeli nějaký vesnice a tak. No, já to nechci zastávat se žádného tohohle toho činu. No, ale bohužel to s válkou vždycky tak je, že se tam najde nějaký špatný voják, a ten, co osvobozuje a prostě nebo nějaký velitel a prostě se to stane, jo. Prostě je to tak, ale to by nebyla první ani poslední válka, který by tohleto bylo, že osvobující armáda udělá na nějakým tom území nějaký takovýhle skutek. Bylo to v historii třeba za švédských, že jo, válek, tak, která se okupovali a říkalo se, že tady byly švédský děti, že jo. A tak dále, jo. Takže já jenom tak jsem tohle to chtěl na to reagovat. Tak jo, tak jo, Tomáši, díky moc za zavolání a mějte se zatím naslyšenou. Tak, Míšo, teď máš prostor ty. Já bych na to reagovala asi tím způsobem, že mně by se to nelíbilo. Já, kdybych měla miminko, určitě bych ho nechtěla v roce někam odložit. Myslím si, že to je úplně špatně. Navíc to miminko se identifikuje do 2 až 3 let s tou maminkou. Ono se cítí jako jedna bytost s ní, ne jako samostatná bytost, ale prostě identifikuje se s tou matkou, je na ní totálně závislý, nevím, co to pak udělá s tím jeho psychickým stavem. To dítě se vytváří nejvíc, se říká, nebo psychologové říkali, když já chodila do školy, tak do těch 4 let, takže si myslím, že ta role matky je naprosto nezastupitelná v tom raném věku dítěte. Do těch 6 let určitě. To vidím jako o té mamince hodně. A ten rodičovský příspěvek, který se teď dává po dobu té mateřské dovolené, takzvané, je dost, dost tady hrozný už v dnešní době. Jo, že si myslím, že už ho dávno, dávno se nezvyšovaly a myslím si, že to ty rodiny musí mít teď velmi těžké. A naopak by tohle to mělo být podporováno. Ona, jak jsem mluvil o tom, že vlastně ty dětičky se dávaly už ve 3 měsících za socialismu do těch jesliček, tak ono to tak bylo, hlavně v těch prvních 10 let, že šli v tom ranějším věku, nebo hodně malinkatý do těch jeslí. Ale třeba můj brácha je 70. ročník a ten už mohl být s maminkou půl roku doma, když se narodil. A já jsem o 7 let mladší, jsem 77. a se mnou maminka už mohla být 2 roky doma. Jo, ono se to potom zvyšovalo. Oni některé ty maminky, jak už to bylo jako tak jako zvykem, do té práce šly a ty děti třeba do těch jesliček dali. Ale moje mamka se mnou byla opravdu do těch 2 let doma. Takže
to je úplně super, jo, že to já jsem, si myslím, že to udělala to nejlepší, co mohla, a pro mě, když si vzpomenu na svoje děti, tak to byla pro mě nejkrásnější doba, mateřská dovolená, já jsem na ně měla čas, měla jsem je od sebe 3,5 roku, takže jsem byla poměrně dlouho s nimi doma a byla to nejhezčí doba a vím, že jsem docela obrečela, když jsem musela tu mladší dceru dát do školky a musela jsem jít pracovat a je to ostudné, když paní Pekarová Adamová už kdysi prohlásila, že vlastně škodí nějaká mateřská komu, pro boha. Jo, jako tomu dítěti a tý mamince určitě ne. Tak paní Pekarovou Adamovou snad nemá ani smysl jako komentovat vůbec celý jako tyhle ty piráty a tuhle tu ideologickou sebranku, protože já je za nic jiného nepovažuju. Mě zaujala jedna reportáž, která taky lítá po Facebooku z České televize, a zajímá mě, co na to říkáš, že v Americe a ve Velké Británii se teďkon rozjel takovej novej, jestli je to projekt, nebo nevím, každopádně, že se tam nemusí už maminky po porodu dítěte, tak už nemusí trpět nevyspalostí a tím, že musí vstávat v noci k malinkému děcku, protože si můžou najmout takzvanou noční chůvu. Já jenom chci k tomu říct jednu takovou osobní věc. Jo. Mě když bylo 11 let, tak my jsme měli doma mimino, kde teda ten rodičovský přístup nebyl zrovna úplně asi jako modelovej. A v podstatě k tomu děcku jsem vstával většinou já v 11 letech. Já jsem chodil ještě na základní školu. A to třeba 3x, 4x v noci. Jo, uvařit sunár, že jo, teďkon dát pozor, aby to nebylo moc horký. Jo, to dítě nakrmit, teď ho vzít, teď ho poplácat po těch zádech, chvilku ho pochovat, než mi ty záda poblinkalo. Jo, pak ho zase uložit a zase spát a tak. To já všecko znám, už od 11 let. Jak můžou bejt dnešní dospělí lidé, kteří mají vlastní děti, a říkám, jsou dospělí, jak můžou být kurník tak rozmazlení, že nejsou ani schopni a ani ochotni k tomu dítěti jako v noci vstávat a nakrmit ho, že je to strašně obtěžuje a zatěžuje. To je prostě úplně, to je úplně šílený. Co ty na tenhle ten nový jev, který ČT teda strašně vychvalovala, říkáš? Zase jsme o té bezcitnosti trochu, od těch rodičů, od těch maminek hlavně. Ale tak je tam i ten tatínek, někde tady je ta maminka sama, ale já si myslím, že tohle je také právě o tom, že je to ten můj poklad, o který se musím postarat, že jo, to děťátko, že to je to nejhezčí, to se úžasný, že jsi to takhle zvládal v těch 11 letech, si to nemůžu sebe představit úplně. Ale já jako to beru tak, že to pouto té maminky s tím dítětem tímhletím narůstá, i toho tatínka vlastně, on tam může pomoci, protože někdy ta maminka opravdu může být vyčerpaná, třeba někdy jsou maminky i po císařském řezu, tak tam to úplně chápu, to je docela velký zásah toho těla, tam jako je to naprosto jasný, že je potřeba, aby tam někdo pomohl, nebo třeba babička, když může, ale i ty maminky z toho někdy můžou být zoufalé, jo, jako ze začátku, já jsem taky jako z toho byla, se neustále brečel, ale opravdu brečel první 6 neděl hrozně moc, to jsme přišli z porodnice. A musela jsem to nějak zvládnout a tehdy mi byl můj první manžel velkou oporou, to musím říct, že ano. Že mi opravdu hodně pomohlo, já jsem přišla vyčerpaná i z té porodnice, protože tam zase brečeli jiný děti, byli jsme tam společně prostě na pokoji. Bylo to náročné, u toho druhého dítěte už jsem to brala úplně v pohodě, ale i s tím prvním jsem to nakonec zvládla a
já jsem spíš se o něj bála. Já jsem byla spíš vyčerpaná i z toho, že jsem se bála, že mě to chybí, že třeba mám málo mlíka, že prostě asi nejsem schopná ho nakrmit, takže jsem se zbytečně nervovala nějakýma takovýmhle věcma. Hmm. Takže doktorka mě uklidnili, že prostě klid. Já jsem hlavně věděla, kam to může víc, protože navíc ještě mám tu zdravotní školu, tak jsem se tam tvořila ty hrozný scénáře, co všechno s tím miminkem může být. Jo, ale mě jako uklidnili a zvládla jsem to. Myslím si, že právě ty první 2-3 měsíce jsou na to srovnání té matky s tím dítětem a to zžití té rodiny s tím dítětem. Je to obrovský zásah do chodu té rodiny. Je to naprostá změna života, celoživotní, už je do konce, protože prostě, když člověk má děti, tak to je starost na dosmrti. Takže a je to to nejkrásnější, co může být. Takže bych se toho spíš vážila, že toto dítě můžu opečovat a ty chůvy by se mi vůbec nelíbila, aby nějaká cizí ženská mi tam uklidňovala dítě. Vůbec nic. Hmm. Dobře, máme tady další telefon. Tak, konečně se nám posluchač nebo posluchačka dovolali. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro, tady je vás Moravy, já vás zdravím. Já vás také zdravím. Už jsem vás dlouho neslyšela. Mm-hmm. A já jsem teda taky Husákovo dítě, ročník 75, musím říct, že to bylo krásné dětství. Mm-hmm. Ale já si myslím, že oni za socialismu hodně rodinu chránili. To já, co si pamatuju, tak to bylo neustále v televizi Rodina, základ státu, nerozvádějte se, prosím vás. Když se byl problém v rodině, chtěli se rozvíst, tak hned intervenovali, že snažili se rodinu držet pohromadě. Když měla žena chtěla jít na interrupci, tak ji to rozmlouvali, že znáte to komise a musíte opravdu jako jít na potrat. Takže mně to přišlo, že oni spíš tu rodinu chránili, ale chtěli budovat stát, že tak prostě nás posílali teda můj ročník do školky ve 2 letech. Mm-hmm. A musím říct, furt lepší než v Anglii, to já jsem říkala už, když jsem žila v Anglii a mezi Nigerici. Aha. A tak oni běžně porodit a jako nejenom tady ta komunita, ale prostě Angličani běžně prostě doma 2-3 měsíce a dítě hodí chůvě a jdou do práce. Což já jsem teda jako hleděla, já jsem říkala, tam byly případy, že kdy ta chůva dítě týrala, pak se ukázalo třeba. A já bych teda svoje dítě, kdybych měla, teda bohužel jsem měla smůlu se zdravím a ty děti nemám. Ale jako nedala bych, že dítě jako chůvě. Takže to jsem tam viděla. Další teda zajímavá věc, jak mluvíte o tom nočním vstávání. Tak Afričani toto vůbec neřeší, to mám jako kamošky a ty porodili a odešli z nemocnice a říkali mě, no oni mě říkají, že mám 3x denně stávat a krmí dítě, no to ne, bude spát tak, jak spím já a oni ty děti fakt s nimi spí, jo, oni si je vezmou do postele, spí a dítě spí celou noc a jsou vyspaný v klidu, říkají, však to dítě nezemře do rána, než ho nakojím, takže oni jako toto vůbec neřeší a ty jejich děti jsou zdraví, silní, ale to jsou asi geny teda, to jsou asi geny. A že jsem vám to chtěla teda říct víc, ale mám dotaz na paní učitelku. Povídej. A doufám, že se jí teda teď nedotknu, ale musím říct, že jsem byla v šoku, jestli mě řekne, jak je možné. To já, když jsem byla zdravá, teď už teda neučím, ale doučovala jsem jazyky a matiku a tak, teď jsem v tom byla dobrá. Ale nemám teda pajdák, ale prostě umím učit. A byla jsem v šoku, jak je možné, že třeba jsem učila chlapce, který propadl u maturity z angličtiny, měl 4 roky angličtinu. A musím se zeptat, co na těch školách dělají, když on neuměl, když ke mně přišel říct, já jsem, ty jsi, ona je prostě časovat sloveso být v angličtině první lekce, že učiva základ. A já jsem ho teda za měsíc dokázala naučit tak, že udělal maturitu a ještě pak byl napřed, když šel na další školu, tak chtěl nejdřív, že ke mně bude chodit dál a pak mě hlásil. Už nemusím, já jsem napřed přede všemi. Aha. Tak mě zajímalo, jak je toto možné a mám tady ty zkušenosti jako... Mm-hmm. Že mně přijde, že ti učitelé jsou třeba matři v angličtině nebo matice, ale že neumí učit. Jo. A to teda, protože za mnou hodně jako posílali jako z okolí lidí, hele, vem si na hodinu dceru, vysvětlí to. A ty holky třeba po hodině se mnou měly sami jedničky z trojek. Jak je toto možné? Jako fakt, to bych chtěla vědět, co se v těch školách děje. A mě to teda, jinak může, jestli mě to může paní učitelka vysvětlit. A jinak, když teda slyším, co se v těch školách děje, ty neziskovky a tak, tak se divím, že se nedomluví několik rodin, rodičů mezi sebou a nevezmou třeba děti ze základky a nenajmou si nějakou učitelku v důchodě. Víte, a prostě jí neplatí nějaký peníze, že třeba bude učit děti ze 3 rodin a individuální plán, protože než si nechat dítě, aby mu vymili mozek a zničili ho. Tak si myslím, že je to lepší udělat takhle. Než vám Míša odpoví, tak ono, pokud ta progrese tady půjde
takovou rychlostí, jako jde teďkon, tak nebude trvat dlouho a spousta rodičů sáhne ke dvěma opatřením. Buď k tomu, co říkáte vy, že si najmou domácí učitele, anebo že ty děti vezmou ze státních škol a budou je dávat do škol soukromých. Protože v Americe se minulý rok stalo úplně nemlich to samý a bylo to vlastně díky už té přehnané LGBT propagandě a zejména té trans, kdy ty rodiče prostě řekli, že vůbec v žádném případě neexistuje, že si ty děti nenechají takhle indoktrinovat a že hlavně oni sami, i ty rodiče, se nenechají šikanovat tou školou a těma úřadama, takže a to byly tisíce lidí, jo? O tom psal i mainstream, že to byla normálně vlna, která se zvedla, takže já si myslím, že k tomu možná, jak říkám, pokud tady fakt ty lidi to začnou pociťovat na vlastní kůži, takže k tomu taky sáhnou. No, no a já si myslím, že učitelů v důchodě je dost, co jsou ještě třeba fída, jsou ochotní a schopní při jako učit jako za nějaký menší peníz. Oni moc nechtějí. Já třeba znám jednu, která dokonce hlídá děti za úplný, jenže si to bylo 10 korun na hodinu, což mi šokovalo. Jo? To mě prostě jako za nic. Jo? Jasně. Dobře. Tak jo, tak já bych chtěla jenom, aby mě ta paní učitelka, jestli mě mohla teda říct, jak je toto možné, že ty děti nic neumí po 4 letech třeba angličtiny. A já budu poslouchat a přeju vám pěkný večer, ano? Jo, taky a děkujeme moc za zavolání. Pěkný večer. Taky, naslyšenou. Mějte se, naslyšenou. Tak, Míšo, máš slovo. Já nejdřív budu reagovat na tebe, na ty soukromé školy, že rodiče zřejmě budou dávat děti na ty soukromé školy, ono je to sice moc hezký plán, ale právě i v těch dlouhodobých plánech oni nechtějí rozšiřovat soukromé školy. A dokonce chtějí zarazit, jak jsem pochopila v těch dokumentů, které chápu dobře, je to domácí a komunitní vzdělávání, což teda zase jde o tu centralizaci těchto věcí a tu kontrolu absolutní nad tím, co se kde učí. Nevím, jak si to úplně představujou. Já si myslím, že stejně v té hodině si to ten učitel svým způsobem může upravit podle svého. Jo, ale záleží také na té skladbě těch žáků a na tom, jak k tomu budou přistupovat ti rodiče. A teď na ten dotaz, co měla paní k tomu dotazu. Já si myslím, že tam bude jako více faktorů. Jednak si myslím, že skutečně jsou lidé, kteří i třeba mají vystudovanou pedagogiku a opravdu učit neumí. Aha. Jo, že skutečně je tady ten problém, že neumí učit. Prostě já si myslím, že učitelem se člověk svým způsobem i rodí, ale dá se to do určité míry všechno zvládnout. Navíc řada těch vysokých škol, což možná bude pro mnohé šokující, oni neučí ty pedagogy, jak učit. Neříkám, že všechny, ale řada z nich skutečně se tímhletím nezabývají. Je tam spousta teorie, ale prakticky se to tam třeba vůbec neřeší, což si myslím, že je obrovská chyba. Navíc ředitelé mají velké personální problémy s těmi lidmi. On málo který učitel, který třeba i tu školu vystuduje, tak učí. Jo, oni prostě ani nemají nikoho jiného, koho by vzali za toho člověka, který tam vyučuje, i když to třeba ví, že není dobrý pedagog v tom smyslu, že neumí dětem tu látku vysvětlit. Opravdu, oni nedodržují ti učitelé někteří, jako musím to říct, i když mě to netěší, základní pedagogické zásady, třeba Jana Amose Komenského, opravdu jít od toho nejlehčího k nejtěžšímu, začnou zprostředka něco těm dětem vykládat bez nějakých souvislostí, bez nějakého kontextu. Takže tohle jsou třeba opravdu velmi vážné problémy, nebo nepřiměřeně mluví s těmi dětmi, jako nepřiměřeně odborně, třeba s malými dětmi, měly by mluvit jednoduše, aby ty děti jim rozuměly, nevykládají tu látku tak, jak by měly prostě. To si myslím, že je další problém, vidím to u některých, některých pedagogů, nebo i jsme to zažili v té škole, že byli učitelé, který byli výborní a který prostě učit opravdu neuměli. Jo, a teď bych řekla, že je to daleko, daleko častější. Takže asi to bych řekla. A docela i ty ředitele na jednu stránku chápu, protože oni opravdu nemají kde brát. Nechce moc lidí učit. Je to velmi náročné v té škole po všech stránkách. Takže i tomu rozumím. I vlastně někdo už tak jako rezignuje, že třeba ani nechce učit, protože
Jo, i tak to může být. Bohužel, je to tak. Paní má pravdu, někdo by ve školství vůbec být neměl a měli by se dle mého dělat třeba i nějaké psychotesty, aby ti lidé k tomu byli skutečně kompetentní. Mm-hmm. Dobře. To je teda k tomu, ale ty jsi narazila na jednu věc a my jsme se taky o ní bavili před vysíláním, o těch materiálech, že není vlastně tady zájem o tu domácí výuku a o tu komunitní a tak. A já se k tomu dostanu, protože tu máme ještě jeden telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Já chci reagovat na to vyučování, na ty kvalitu toho vyučování. Není to taky způsobený těma učebnicema, protože já když jsem viděl některé učebnice třeba z první nebo z druhé třídy, co měla moje dcera, tak tam byly takové příklady úplně že nejasný, jo, že prostě to úplně nesmyslný, protože to vysvětlit tomu dítěti, aby udělal to, co tam potom po té otázce nebo po tom zadání mělo udělat, mě trvalo třeba, abych ji vysvětlil vodorovný svislý čáry, jenom kvůli takový blbý otázce, aby to navávali rovnějc. Jo? Mm-hmm. Takže podle mě to taky bude těma učebnicema trošku. Mm-hmm. Dobře, tak, tak jo, taky díky. Tak, Míšo, učebnice, kvalita učebnic. Tak schvaluje samozřejmě ministerstvo školství. Učebnice musí být schváleny. Já nevím úplně, co konkrétně pán má tímhletím na mysli, co říkal. Ono jsou i třeba zrovna u té matematiky učebnice, které ani nemohou být jasné těm rodičům. Dneska je vyučován třeba i Hejný, takzvaná matematika Hejného, a to je úplně o něčem jiném. A myslím si, že ty rodiče vůbec neví, když dítě domů přinese pracovní sešit, co jako v té škole dělají u řady věcí. Jo. Vůbec to nemůžou chápat. Takže nevím úplně, o čem pán konkrétně tady mluvil v tomhletom případě, ale je pravda, že ty učebnice mně se přestávají líbit hlavně z hlediska, už taky tady na to někdo dnes narazil, historie. Ta historie je tam opravdu tak podivným způsobem zkreslována a přitažena za vlasy a vlastně je vedena hodně, třeba se dozvíte, že Jiřík z Poděbrad byl jako Evropan jak Brno. Jo, to úplně neskutečný. Pravda, jak je to tam vylíčený, vzhledem k tomu, že tady chtěl pospojovat nějak hospodářsky, ekonomicky a nechtěl ty války mezi těmi národy Evropy. Myslím si, že on to myslel úplně jinak, ale že tu identitu toho vlastního národa samozřejmě chtěl nechat, že jo, jako v době husitství, to úplně jasné. Takže je to tak zvláštně jako koncipováno všechno, že to až jako zavádějící. Já myslím si, že opět nám to může naznačit, že ta doba se hýbe nikam, kam teda nechceme. Takže doufám, že skutečně ten zdravý rozum nakonec zvítězí a hlavně ty děti si musíme vést sami v těchto směrech. Dokonce mám i kolegyně, které schovávají ty staré učebnice, když je škola vyřazuje a nechává si je, aby podle toho mohla nadále vyučovat nějakým způsobem. Jo, takže i to se v těch školách děje. Aha. No, já jsem teda viděl v poslední roky spíš německý učebnice pro školy a když jsem viděl pracovní sešit, kde si děti měli v podstatě vybarvit transvestity, jo, a nalíčit je a namalovat je, tak to už je úplná katastrofa. Mimochodem, v tom Německu to školství je na úplným, ale to je úplný propad, to je úplná katastrofa. A tam teda ta, a já to řeknu tak, jak to je, ta debilizace těch dětí je naprosto markantní a jasná. Míšo, dneska nám to uteklo jako voda. Máme poslední 2 minuty do konce vysílání. Takže já ti chci moc poděkovat za to, že jsi dneska přijala pozvání do vysílání, protože to bylo velice živé vysílání. Dokonce i posluchači, drtivá většina posluchačů nám vydržela i na tu druhou část. Telefonáty byly, bylo to perfektní, takže ti mockrát děkuju. A já doufám, že se zase opět ve vysílání
a samozřejmě i mimo něj uslyšíme. Tak a mě nezbývá, než teda předat ti poslední slovo, rozloučit se s našimi posluchači. Tak já moc děkuji za pozvání ještě do třetice. Bylo to fajn se o tomhle všem popovídat. Byla jsem trošku i prudká, bych řekla, v té první části, protože tahle ta témata genderu mě zvedají ze židle. A moc děkuji za to pozvání, určitě další přijmu moc ráda. Děkuji. Mm-hmm. Tak jo, Míšo. Perfektní. My samozřejmě budeme dál sledovat všecko, co se kolem školství děje. Jenom Aliance pro rodinu má petici směrovanou přímo na ministra Beka, tak kdo z vás můžete, tak ji podepište, protože ty plány ministerstva školství jsou opravdu až zrůdný. A já bych opravdu velice nerad, jak kvůli rodičům, tak i kvůli dětem, aby se nám tyhle ty nebezpečný ideologický věci do toho školství dostávaly. A to kor, když s tím právě na tom západě končí. Vážení a milí posluchači, já vám děkuji za pozornost. Budu se s vámi těšit ve středu u pravidelných zpráv. Opět naslyšenou, no a příští pátek, tak jak jste zvyklí, tak určitě další zajímavé téma s interakcí.